V sobotu 30. června se na Radostově konala další z akcí pořádaných klubem Agility Luhačovice pod názvem Fešák lázeňský. Tento stále více oblíbený sport, založený na správné pohybové koordinaci psa a jeho psovoda, přilákal na start tohoto závodu 80 týmů. O naše závody je velký zájem. My jsme opravdu nabrali všech 80 týmů tak, jak jsme chtěli, a ještě dalších 34 bylo přihlášených, ale ty už jsme nemohli do našeho závodu vzít. Závody v agility pořádané luhačovickým klubem se těší velké oblibě, také díky ideálnímu prostředí areálu Radostova. Právě spolupráce s luhačovickým fotbalovým klubem nabízí závodníkům skutečně velký prostor, kde agility, tedy hbitost, musí předvést nejen psi, ale také jejich páničci. Agility je o tom, jak ten páníček běží, jak položí ruku, jak postaví tělo, jak se otočí, protože většinou psi provázejí právě tou rukou, aby jim ukázali, kam mají běžet. Takže dá se říct, že psi nikdy nechybují, ale vždycky je to pochybení pánička, který někde něco prošvihl, někde nebyl včas u nějaké předkážky, anebo se nepostavil tak, jak by měl. Že se tento sport neustále vyvíjí, dokládá i snaha organizátorů přiblížit tyto závody i zdravotně postiženým. U paragility se nejedná o postižení psa, ale o postižení psovoda. A může to být různé postižení, takže od tělesného až po zrakové. Při zrakovém potom mívá třeba pes na sobě zvoneček, rolničku. Moderní je tento sport také v tom, že je mu cizí jakákoliv rasová diskriminace, takže i když je váš pejsek, kulantně řečeno, rasově neurčitý a v žilách mu koluje krev celé ulice, tak to není žádný problém. Zúčastnit se může každý pes starší 18 měsíců, který prodělá základní výcvik a je socializovaný. Za mnou jsou různá plemena psů, od těch nejmenších až po ty větší. Dá se říct, že závodit mohou všichni. Není to o tom, že by závodili jenom někteří psi. Zkrátka, kdo něco natrénuje a dělá, tak se může do takových závodů zapojit. A je to prospěšné nejenom pro páníčky, ale taky pro jejich věrné čtyřnohé kamarády. Pokud se vám agility líbí a chtěli byste to se svým pejskem zkusit, můžete se o radu nebo další informace obrátit na pořadatele těchto závodů, tedy Dům dětí a mládeže v Luhačovicích.